Dnes odpoledne jsme se tady sešli v Kamenici u Prahy, na nivě, v krásném prostoru, v úžasném počasí, proto abychom oslavili čarodejnice, které pořádá obec Kamenice a kulturní centrum Kamenice. Zde přímo na pódiu se odehrála zkouška Laury a její Tegři, která s našimi mladými zpěváčky z kamenické školy zahraje a zaspívá. Přejeme vám hezký den a doufám, že se zde budete bavit. Děkujem! První řada, výborný, výborný. Já jsem vám chtěla říct, že se nás vůbec nemusíte bát a můžete jít sem k nám blíž a třeba si s náma zatancovat. My z toho budeme mít radost. Násilnosti, důvodníky, polemiky, názory a komentáře, ranní, denní, noční zprávy, dementy a komentáře, tiskové kanceláře a myším je to jedno, vítěz bere všechno. Nevíc chodit spát jako nějaký robot. To není fér, to není žádný život. Nejradši bych mámě přičaroval chobot a žil jako ztracený svět. Jako nějaký robot, to není fér, to není žádný život. Nejradši bych mámě přičaroval chobot a žil jako ztracený svět.
Milé děti, dámy a pánové, rodičové, nyní přichází ta zajímavá chvíle. Děti z Kamenice, paní učitelka Štichová je učila, neměli s náma jedinou zkoušku, učili se to sami podle nahrávek. Zatleskejte jim a přivítejte. Narodil se malý hroch, Aničce se líbí moc, malý uši ty mu stuší, po tátovi něžnou duši, radují se zvířátka, z narození hrošátka, táta hroch to se ví, pořádně to oslaví. Narodil se malý hroch, maminka je pyšná moc, ocásek mu zrný nohy, milá huba do pohody, radují se zvířátka, z narození hrošátka, táta hroch to se pí, pořádně to oslaví. Hodným dětem pro radost už se umí potápět. Plavat tam a plavat zpět. Radují se zvířátka, z narození hrošátka, táta hroch to se ví, pořádně to oslaví. Tak jste připravený na pořádný mejdan?
Milé dámy a vážení pánové, milé děti a rodičové, toto jsou kamenické děti a paní učitelka Štichová je učila zpívat naše písničky a rozloučíme se písničkou z večerníčku Kokoškovi na cestách. Slepice jsou nejlepší. Slepicím fandí, fandí slepicím fandí, fandí slepicím fandí, fandí slepicím fandí. Všichni. Děkujeme, byli jste skvělí. A vy si užijte zbytek dne. Laura a její tygři a kamenický holky. Takže třetí cenu získává zde tajemná čarodejnice z Netopírova. Oje! Děkuji za úžasný pokles. Cena druhá. Zde čarodejnice, která létala nad ostatními čarodejnicemi tak vysoko, že ji nešlo přehlédnout. Gratulujem. A cena první. Tajemná čarodejnice na koštěti, které jistě splétala na nějaké vysoké houbě. Nemají mnoho starostí a hromadu času. Gratulujeme. Vy ostatní, prosím, nebuďte smutní, protože ceny byly pouze 3, ale upozorňoval jsem na to, soutěžit v maskách je stejně zvláštní na jednu stranu jako ve zpěvu. Jste všechny krásní masky a jestli chcete, ještě si užijte s Fatboy Slimem trošičku.